Ten, která nic nesymbolizuje, a nebo jestli to je tedy akce, kde prostě každá ta akce jednotlivá má něco symbolizovat, nebo má do jisté míry jako něco představovat. Ptám se, protože myslím si, že my jsme u nás zvyklí jako ve všem hledat nějaký symbol, díky tomu, že těch 40 let jak si žili pod tím komunismem, tak tyhle narážky, takový ta forma těch narážek a druhých smyslů a tak dále, se to se u nás